Čau lidi, v tomto videu si ukážeme, jak si z tohoto spínaného zdroje udělat choker. Tento spínaný zdroj je samozřejmě nefunkční, nicméně co funguje, tak je tento transformátor. A to je v podstatě jediné, co budeme potřebovat z toho. Takže plán je takový, že si všechno kromě transformátoru z desky vykucháme a následně použijeme sekundární vynutí a pomocné vynutí transformátoru jako primárně zpětnovazební vynutí JoulTiFu, který bude řízený jedním tranzistorem a jedním rezistorem. Následně tedy tento obvod, který bude místo sekundární strany zdroje, připojíme přes tlačítko na baterii. V současné době primární vynutí transformátoru bude v tu chvíli sekundární vynutí a to, co my uděláme, tak bude, že převrátíme usměrňovač tak, aby přijímal střídavý proud z výstupu nebo aby přijímal střídavý proud z vynutí a tam, kde byl předtím vstup, dával stejnosměrný proud. Tento stejnosměrný proud budeme ukládat do kondenzátoru a aby šoker nedával rány i po vypnutí, tak zde bude samozřejmě vybíjecí odpor. Takže jak jsem tedy říkal, začneme tím, že si všechno kromě transformátoru vytáhneme. Samozřejmě elektrolytické kondenzátory musíme ručně vypájet, aby poté při vypajování horkovzdušnou pistolí neexplodovaly. Tak desku mám připravenou, jak jsem říkal, je zde pouze transformátor. Teď jsem ještě tedy si vzal reprákový kabel a tím jsem odsál většinu cínu, která zde zbyla, abych zde takto měl volné spoje s dírama. Takže teďka trošku reverzního inženýrství a zmapujeme si jednotlivá vynutí. Tak vynutí máme teďka zmapované, tady je jedno, tady je druhé a tady je třetí. Takže si podíváme, co kam vedlo a tím pádem zjistíme, které je primární a které je pomocné z těchto dvou. Teď si vezmeme NPN transistor a připojíme ho do obvodu přesně podle schématu. Takže toto vynutí použijeme jako primární a když se podíváme na cestičku, tak vidíme, že jeden z jeho vývodů vede až sem, tady takto, kde jsou tři nožičky po stabilizátoru, které jsou pro transistor. A takže když sem dáme takto transistor, tak bude kolektor spínat vynutí, což přesně chceme, takže si sem umístíme tranzistor a zapájíme. Takže si takto vezmeme odpor 1K2 a zapojíme si ho z báze tranzistoru do jednoho z výstupů zpětnovazebního vynutí. Tak a teď si přeškrábneme cestu, která z vynutí vede dál, aby se nám neprorazila sekundární strana do strany primární. Tak a teď druhý konec zpětnovazebního vynutí spojíme s plusem. Takže plus jsme si stanovili tedy, že bude tady a tak můžeme udělat jenom drátovou propojku obyčejnou. Tak a já jsem vynutí samozřejmě zapojil špatně, tak jsem zde ještě musel prohodit takto dva vodiče, propojku dát sem a rezistor sem. Takže v tuto chvíli máme tedy už základní kmitající obvod, základní oscilátor hotový a jdeme na sekundární stranu, kam si tedy dáme usměrňovač podle plánku a následně kondenzátor. Takže opět jdeme mapovat vynutí a použijeme tento prostor pro usměrňovač, nicméně už budeme muset dělat nějaké mostíky, protože vynutí nejde přímo sem, ale ještě tady je prostor pro další součástky. Tady už můžeme vidět, že jeden z výstupů transformátoru vede přímo sem, a takže tady bude tedy jeden střídavý vstup usměrňovače. To znamená, že tady bude anoda jedné diody a tady bude katoda druhý diody. Diody samozřejmě použijeme originální. Teď samozřejmě volný vstup usměrňovače, který není zapojený, spojíme s druhým koncem vynutí. Takže vidíme, že vede tady takto,
Takže stačí spojit tento vodič s tímto vodičem. Takže tady uděláme takový drátový propoj a bude to stačit. Teď si ještě na výstup přidáme kondenzátor, kam se nám bude energie shromažďovat. Tak hlavní část je hotová a teď už pouze přidáme baterii, tlačítko a elektrody. Tlačítko stačí takto miniaturní a mně se hodí ho dát na minus. Samozřejmě může být i na plusu, ale mně se hodí ho dát na minus, protože tady takto mě končí transistor, tady je emitor transistoru a já můžu mezi něj a tady volný pin dát tlačítko. Zařízení je hotové a teďka stačí už jen připojit baterii, na výstup zapojit šokovací elektrody a celé to nějak zavřít do krabičky. V tuto chvíli máme zařízení hotové. Tady jsou vektor elektrody, to jsou tady výstupy. Akorát mě až během stavby došlo, že není úplně šťastné řešení dávat tlačítko takto na desku, protože teďka nemůžu krabičku zavřít. Takže by bylo dobré tlačítko vyvést na drátech a dát ho někam ven, abych mohl krabičku zavřít. Nicméně snažil jsem se, aby to bylo výrazně jednodušší než zbytek mých konstrukcí, aby si to mohl postavit opravdu každý. Tak jako první si změříme výstupní napětí. Takže já sem připojím multimetr a následně zapnu spínač. Vidíme, že napětí je přibližně 333 V, nebo bylo tam okolo 330 V, 331, 306 a poměrně rychle to klesá po vypnutí. Takže teďka už tady bylo nějakých 55 V a zkusíme ještě zkratový proud. Mohli jsme vidět, že proud byl maximálně 0,03 mA, což je pro zdravého člověka naprosto bezpečné. A to, co vám dává ránu, tak je náboj v kondenzátoru, protože kondenzátor se velmi malým proudem pomalu nabije a následně se prudce vybije. Takže to bylo tedy video o šokeru. Samozřejmě ta konstrukce je taková hodně odfláknutá, když to tak řeknu. A je to proto, aby si to mohl vyrobit skutečně každý. Opravdu jsem použil velmi základní součástky, použil jsem v podstatě transistor, rezistor, vypínač a usměrňovač ze zdroje. A pak ještě tady ten kondenzátor a vybíjecí odpor. A to je všechno. Takže opravdu toto si dokáže vyrobit každý, si myslím. Není to vůbec nic těžkého. A je to spíše na ukázání principu. Pokud se vám video líbilo, tak mu prosím dejte like, případně se přihlaste k odběru, aby vám neunikly další podobná.